Koncovka je archaický hudební nástroj, který na území Evropy najdeme u pasteveckých kultur karpatského oblouku a tím pádem i na území České republiky, především na Valašsku. Tradičně jsou koncovky vyráběny ze dřeva, a to především z černého bezu a z lísky. Pro terapeutickou rehabilitační praxi však jsou výhodnější nástroje plastové, a to především ze dvou důvodů. Prvním důvodem je nízká pořizovací cena, protože plastový nástroj se dá poměrně levně a rychle vyrobit. A druhým významným důvodem je snadná omyvatelnost a možnost dezinfekce. Plastové nástroje mají vysokou kvalitu a tím pádem umožňují jak dobré použití v rehabilitaci nebo neurorehabilitaci a současně i dobré použití v profesionální hudbě. Nástroj držíme dole tak, abychom mohli volným prstem, ukazovákem otvírat a zavírat dolní konec. Tvoříme, stejně jako u zobcové flétny, pomocí jazyku t, t, t. Dalším důležitým momentem je, že labium píšťaly je otočeno směrem k hráči. Nikoliv tónu se mění v zásadě tím, že zvyšujeme intenzitu výdechu. Čím silnější výdech, tím vyšší tón. Změnou výdechu tvoříme vlastně alikvotní řadu. Každý tón mimo nejhlubšího a nejvyššího jsme schopni ještě snížit tím, že uzavřeme dolní konec. Kvalitní nástroje, jako je třeba tento, jsou schopni reagovat i na částečné uzavření dolního otvoru a tím se přiblížit z této lidické stupnice k orientální. Dalším cvikem je použití staccata, tedy přerušovaného hraní na jednom výdechu na jednotlivých tónech. Ukážu. Tento cvik je velice dobrý tam, kde chceme přesně cvičit postiženou motoriku oblasti rtů, jazyka, patra. Při rehabilitaci zejména hlasových poruch, kde chceme docílit měkkého hlasového začátku, je dobré cvičení, kdy hrajeme dlouhý tón, který však začínáme hlubším. To znamená, vlastně děláme plynulý, měkký nájezd na jednom výdechu. Ukážu. Indikací k použití koncovky v rámci neurorehabilitace je postižení sluchového vnímání. A to buď to na prostém postižení sluchu na úrovni percepční nebo převodní vady, a nebo v rámci složitějších, komplikovanějších vad, kdy může být postižena přenos, filtrace zvukového signálu a jeho následné zpracování. Dalším takovým místem je použití při poruchách krátkodobé sluchové paměti. Krabby dough.
Heniky, beniky, kliky, be. Děkuji, pánové. Děkujeme. Rádo se stalo. Tak, ještě mi tam... A tohle by se nebyl tady konec.